Vesmírný poutník vesmírem kráčel. Nyní se zastavil. Dal se do pláče. Otřel tvář uplakanou. Už abych se vrátil. Pak ho to polekalo. Cestu domů ztratil. Čím déle zpátky cestu hledal, tím více se cítil býti ztracen. Zoufalstvím omdléval. Léta se bezcílně potácel. Doputoval až k pastvinám hvězdným. Tam se setkal s okem tím bezedným. Odezněly housle kvílející žalem. Už navěky budete vší všednosti vzdálen. Odešel tam, odkud přišel prvně. Už není člověkem z masa a krve.